Nejvýznamnějším českým jezdcem v kategorii K1 v rámci mistrovství Evropy historiků byl 7. Josef Štěrba. Až z dalekého Švédska dorazil na ústeckou 21 se svým Saabem 96 Sport Anders Jensen. Jízda s mým Saabem na tomto velmi technickém kopci není zcela jednoduchá, protože není příliš silný. Sám jsem byl překvapený, jak se mi to vydařilo. Saab je moje srdeční záležitost. Předchozí kopec v České republice, který jsem měl možnost poznat, je ve Šternberku a letos jsem poprvé zavítal právě na ústeckou 21. Po dvou startech ve Šternberku si Anders Jensen vyzkoušel i ústeckou trať a na jeho jízdě bylo vidět, že si se svým Saabem skutečně rozumí.